Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u nového videa ze hry Minecraft. Toto video jsem se rozhodl udělat zaprvé, protože jsem prostě chtěl. To je taky důvod, proč tuhle věc dělám. Ale dalším důvodem je i to, že minulé video bylo relativně úspěšné. Tak jsem se rozhodl, že udělám další a tentokrát to bude opět tutoriál na téma, jak postavit malou začáteční základnu. Stavíme v džungli a bude to hodně jako úsporná na místo základna. A můžete tuhle základnu libovolně zvětšit či zmenšit, ale já půjdu s rozměrem interiéru, to bude s rozměrem interiéru 5x5. Kurňa, nefunguje mi mezerník. Tohle je 4x4, že ano? Jo. Tohle by se dalo snadno postavit třeba v survivalu, protože když už máte nějaké ty věci, tak to můžete použít na stavbu základny. Tak, tady z důvodu oblasti použiju design, že je to jako na pilířích. Dám tady mezi tím takové světýlko malé. A teďka první otázka. Kudy se bude vstupovat? Nejlíp to bude zaprvé vypadat a fungovat z této strany. Takže tady rozšíříte tu platformu. A tady postavíte schodiště dolů. To se nepovedlo, ale tady jak máte ty schody, tak můžete po nich vít. Já zapomněl. Tak. I když víte co, tady by se dala použít jiný design s normálními schodami. Nimi schody, protože to bude rychlejší. Tak. Tady je schodiště. Pokud pro extra bonusové body za design můžete použít tady ještě to, co vám zbyde, aby ty schody šli takhle. Tak vstup teda pak. Tady můžete dát dveře. Tak. A zdi. Tak existuje několik možností, ale nejlepší bude použít prostě na rohy klasické tyhle. Tady jeden roh nám dělá strom, takže o ten se nemusíme starat. Jde tady lézt.
Kurně, já se snažím vyzkoumat jinou mechaniku hry a mám natáčet něco jiného úplně. No. Tady opět schody. Můžete použít i jiný materiál, ale já tady prostě použiju schody, protože... Vypadá to se schodama pěkně prostě. Tak. Tady okýnko bude pěkná věc. Tak. Dále ty zdi. Zatraceně. Musíte se trefit do správné oblasti těch schodů, aby se vám takhle otočily. Tohle je taková základna třeba už na, co já vím, 5., 10. den. Prostě když už máte třeba věci jako kamenné nástroje a tak. S tímhle to bude vypadat ještě líp. Mě ty liány tady fakt štvou. No tady. Opět. Postavte tady ty schody v tom úhlu. Zatraceně. Tak. Když už máte ty schody, tak můžete tady třeba teďka záleží na vás. Pokud máte tady strom, tak můžete třeba pak tam dát druhé patro, což přesně udělám. Po tady už menších schodech. A to patro bude tady v koruně stromu. Nebo v korunách. Jo, v koruně. Tady nejde kliknout perfektně. Jde. A tady je druhé patro. V tomto případě třeba první patro může být tam věc jako... Počkat. Jo, tyhle věci jsou v této části. Truhly, craftingy a pece.
Například takto. Ten je efektivnější, co dokážu v této chvíli tady naskládat. Tak. Tohle vypadá jako pěkný prázdninový dům. Jak dlouho natáčím? 10 minut. Dále. Tady. Tak. Například takto. A nezapomeňte na velká okna. Vypadá to pak ještě líp. Každý z těchto oken má velikost 2 metry čtvereční. Počkat, už ne 2 metry. Prostě je to velký okno. A tady bude tak nějaká ventilace zadarmo. Žádná entita tady tímhle, pokud se nepletu, neprojde. A přidá to takovou zajímavou hloubku tomu domu. Tak. A teďka zbývá pokrýt tuhle část. Tak. Tenhle strom to hodně zlepší, ten vzhled. A aby to vypadalo ještě autentičtěji, tak ideálně ta spodní část by měla vždycky mít minimálně vyplněná okna, ale ta horní může mít okna nevyplněná, protože nahoře je jenom postel a to je respawn point, víceméně. Takže tady stačí jenom plůtek pak okolo ještě. Schody by měly být taky
docela bezpečné, podle mého názoru, aby a nevím. Dále zbývá tedy už jen vyplnit okna dole. Která jsou opravdu velkolepá. A tohle vypadá opravdu hezky dle mého. Opět tady je místo, takže to bude prosvítat tady. A hlavně velká okna dodávají tomu místu nějakou iluzi většího prostoru. A můžete tady uložit docela dost věcí. Proto by ta spodní část měla být zabezpečená vždycky. Ta horní tak na tom až tak nezáleží, ale spodní část tak tam je bezpečnost hodně důležitá. Protože dole budete trávit asi 90% času ve hře. Protože sklady surovin jsou důležité v této hře. No, jelikož... Kolik máme času ještě? Ještě 3 minuty, to asi stihne. No, teďka zbývá opět postavit tady střechu nějakou základní. A střechy se staví docela snadno. Opět tady použijeme sleby, protože jich jde získat hodně docela snadno. Ze 3 bloků máte víceméně 6, takže na podlahy a střechy jsou úplně ideální, pokud nepotřebujete nějaký specifický důvod pro používání plných bloků. Ale náš čas už bude za chvíli chýlit ke konci. Takže rychle dovyplním mé stěny a okna. A okna opět vyplníte tabulkami. Protože 6 bloků skla vytvoří 16 tabulek. A to je docela výhodné. Zase nevýhodou je, že se s nima hůř pracuje, ale to nevadí až tak. To bylo hodně přesný, rozbití skla. Tak. To je takový luxusní barák v džungli. Pak zbývá přidat světlo ještě. Třeba tady na spodek. A přidat výbavu. Tady zase bude jdou tyhle věci, aby tady třeba mohlo být. Že si tady něco děláte během toho jste pryč. Nebo třeba se tady vám vypíká něco dlouho. Tak. Teďka postele červené, protože standardy člověk musí mít. Tak.
luxusní. Ale už se náš čas chýlí ke konci, máme ten pěkný byt. A vypadá docela hezky. Není to teda velikost 5x5, ale spodní velikost rozhodně 5x5 je. Jako i nahoře je 5x5 v těch hlavních místnostech. Ale na oblast pokrytí tak asi zhruba 10x10 to bude určitě. Pak tady můžete ještě postavit rychlé molo. Protože tady tohle je u vody. A mola jsou dobrá. Tak. A můžete třeba i do vody dát tady světlo, aby to bylo líp vidět, že jsou to vaše vody, protože všechno, čeho se světlo dotkne, je váš majetek. A ještě osvítíte ostrov, na kterým to stavíte. Tohle je stavený hlavně na ostrov, ale můžete to použít i ve větších i na normálním pobřeží, ale rozhodně si osvítíte tu nejbližší oblast. Ale pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like, popřípadě i odběr a já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.